bydlení může být malé, může být jako mobilní dům, nebo jako chatka v korunách stromů. A nebo může vypadat jako kumbálek. Ať už je jakkoliv zvláštní, George Clark je přesvědčen o tom, že ze všeho se může stát útulný domov. Úžasné prostory George Clarka speciál. Ve všední dny na programu Spectrum Home.